jako první nám dorazily štíty, teda, který zajistila vláda. A ty štíty nám neseděly. Jednak tadyhle měli molitan v těchto místech, aby teda byly pohodlnější. Tam byl problém s dezinfekcí, ten molitan strašně dlouho vysykal. Jo, takže pak jste přišli, měli jste od té dezinfekce vlastně čelo, tlačilo to, měli jste rudý fleky na čele. Já jsem potom zjistil vlastně, že vznikl tady ten projekt Tiskne celý Svitavsko, takže jsem se do něho zapojil se svojí vlastně první tiskárnou a začal jsem tisknout a zároveň jsem teda zažádal tady od Honzy nějaký štíty pro naší nemocnici, který nám ještě snad ten den, myslím, dovezla mě tady městská policie. A vlastně tyhle ty štíty oproti těm, co nám přivezli, tak jednak jsou pohodlnější a jednak nejsou tak blízko obličeji, takže se to nemlží, nepotí se to a na tu dezinfekci je to daleko lepší.